No tak čau lidi, já vás tady vítám u svého, jak bych to nazval, Minecraftu, no prostě. Tak, tady to je hra. Tady jsem si udělal takový můstek, jakoby, tady jsem si prostřídil nějaké bedny a tady jsem si udělal strop pořádnej. Tady mám takhle vodu okolo hradu, nepovedenou, no. Máte jedno. A tady je moje mob trapa. Tak, já se ještě musím dokopat co nejníž, protože nejmenší mob trapy jsou přece nejlepší. Tak počkejte, já se zkusím zabít asi. Tak, ježiši. Já ho zadělám tady. Takhle, jo, sorry, ještě, že hraju off-screen, že nehraju prostě a nenatáčím všechno. Tak za to se omlouvám. Pak ještě se chci omluvit za... Někdy jsou i menší lagy. Takže to taky sorry. To je nějaký mechanismus nebo něco, si já nevím teďka. Pak tamhle je ta láva. Jo, no, tak co já bych mohl teďka dělat? Jsem postavil svůj hrádek. Jo, fakt bych hodně teďka si chtěl udělat něco z písku, abych si postavil třeba. Já si postavím nějaký písečný obilí vedle. Já si postavím písečnou rozhlednu, to je prostě nápad. Akorát nějaký schůdky, tady takhle budou schůdky. Tak, nějak. Tak, a takhle. Takhle jsme tady nahoře. No a tady jsem si chtěl udělat nějakou rozhlednu, nevím, co by tady chtělo mít. Takže já mám to dost písku, takže já si tady postavím asi tu rozhlednu, to nebo co já prostě udělat. Ale jo, já si udělám to rozhlednu, takže tak. Jsem inteligent, já vím. To by vás nenapadlo, co? Dělat si to rozhlednu z písku hradu, který je to z toho. Z kamene. To bylo docela divné, s tím pískem, co jsme před chvíli viděli. Takhle. Já zase nevím. Tak si to udělám. Tak si to udělám. Vyskočíme sem a výše to uděláme výše.